Now do the same. Oui. Oui, mon père. Když to nedá k jednou dělo. Já vola. Proč jsi k tomu přinutil? No, vidíš to, ale z vás kuště by tady otočku ani bylo. No, že to neumíš. Já jsem hondák. Jsi ty zabitý, ty vole. Já to nešel. 10 korun. Jsem borec, vole. Jo, vole, ten vybíral, vole. Ten vybíral, vole. Já myslím, že to budeme levnej. Jo, jdi ti kraš. Ui, ui. Ty krám, už každým tady hrozem nebyl. Zapadl teď mělou nebo... Když máš ty pašky, ty věci tam byly, tak no. Aspoň ty dvacky několika bych tam byl. Nechali bych ti korunu, vole. Ty vole, kousek to. Jich! Uj! Chtěl to? Tam. Kolik se to hraje pro vaši, ne?
Myslím, že v Benešově to bylo lepší. Co se nebudeme znovužňovat naše město? To se nedělá. Víš, kolik se nedělá věcí? Ale to tam sympatičtější nahoře. Ještě do školy. Vyhrajeme tak milion. No jasný. Stavíme si vilu, zasadíme strom, splodíme basan, ty vole. Ty vole. Je to přínos společnosti. No. To je dlouhý video. Ale to mohu dát už nahoře, ty vole. No. Nica. Ty poška na to. Sarna to. Ty melouny tam, ty vole. No, já mám rád melounky. Máš hladný melouny. Na čem to má tu. Pojď. Tady chci dotvět. No. Škoda. Aby tam hlavně něco měli panu, když to postrál vám do jedna sebe. Odkudy patíčko vypadlo? To bylo nic. Já jsem si ty hodně toho zbytí jednou. Se loučíme.